Zdravím vás ze Srí Lanky. Srí Lanka je duchovní země. Převládá tady buddhismus. A vlastně s tím spojený i většina lidí je tady teda duchovně založená. Jsou tady i křesťani, muslimové, hinduisti. A jsou tady snad všichni, kromě ateistů, pokud nepočítáme turisty. A tak po příjezdu do této země jsem se ptal vlastně, co to je ta duchovnost, co to je ta spiritualita. Je to vlastně pojem, já sám jsem se považoval, že jsem duchovní člověk, že jsem spirituální člověk. A dost často u mě převládá tendence se porovnávat s dalšíma lidma. Dokonce se mi to stalo i teď v buddhistickém chrámě, kde žiji, kde přebývám už několikátým dnem. Žiji tam s mnichem, který se stará o ten chrám. A já jsem tam převážně proto, abych se spojil se sebou samým, abych meditoval, abych praktikoval jógu. A jsou tam momenty, kdy ten hlavní mnich, co se stará o ten chrám, o ten prostor, tak pozoruje nějaký seriál. A v tyhle momenty mi v mojí mysli začíná nabíhat, co to je za mnicha, který tady místo toho, aby se modlil, tak se dívá na seriál. A vlastně začíná v tom mnichovi vidět sám sebe. Jak si myslím, že jsem duchovně založený člověk a přitom se dívám na prosté seriály, třeba bez hloubky, bez nějakého duchovního významu. Tak kdo to jsem, že z ničeho nic vlastně mám tu tendenci dělat rozdíly a říkat, jestli je někdo duchovně založený a někdo ne. A když jdu znovu k té podstatě toho slova, tak tomu vlastně ani nerozumím, co to znamená. Co to znamená, když o sobě řeknu nebo o někom, že je duchovně založený. Nebo že celá země je duchovně založená. Už z podstaty toho slova je to něco, co nedokážu vnímat z té naší reality. Z té naší fyzické reality. Kde vnímám svět smysly nebo myslí. Kde to je hlavně o tom, o té mysli a o těle. Ale ten duch, to je něco jako, co se tady vznáší, ale vlastně se to nedá popsat slovy, protože vzduch, který se tady vznáší, tak je fyzický. I když má nějakou jinou hustotu, jak ostatní objekty, které tu jsou, tak nám přijde jako, že a že je nehmotný, že si na něj nešáhneme, že až skoro duchovní ten vzduch nebo ten prostor tady. Ale pro mě to není to duchovno. Pokud nějaké duchovno tady existuje, tak jako by to bylo z jiného světa, z jiné dimenze. Něco, co svýma smysly, tady těma omezenýma smyslama, nedokážu vnímat. A přitom se to snažím vnímat. Když bych popsal nějaké duchovní praxe,
tak můžu říct, že duchovní praxe je yoga, že to je třeba součást jógy, kde pracujeme s dechem, pracujeme s tělem a smyslí, meditujeme, koncentrujeme se, věnujeme něčemu pozornost, oddáváme se něčemu, recitujeme mantry, nebo můžeme být v extatickém bytí. Ale nepřišel jsem vlastně na žádnou aktivitu, která by nebyla spojená s naším hmotným fyzickým světem. Všechny tyhle aktivity jsou pro mě spadají do tohohle světa. Tak jak je můžu nazývat duchovními? Duchovními, spirituálními. Jakoby už to samo slovo bylo pro mě omezení. A najednou vám chci vysvětlovat něco slovy. Co to je to duchovno? Už jenom to, když to řeknu, tak vlastně něco slyšíte. Ten smysl toho sluchu. Nějak to vnímáte. Ale právě z toho místa přichází nějaké uvědomění, že duchovno je něco víc. Pokud tady něco takového existuje, tak je to něco, co já sám, co tady ta omezená bytost nedokáže chápat, nedokáže pojmout. A pokud to nedokáže pojmout, tak není rozdíl mezi mnou a ani někomu dalším, když je běžný život ve městě. Ten člověk třeba o tom vůbec neví, o tady těch možnostech. Já o tom můžu vědět, ale pořád jsem limitovaný svým tělem, svými zkušenostmi. A je to vlastně jenom nějaký koncept v mysli. Něco, co jsem se někde přečet. Něco, nějaké představy, nějaké iluze, nějaké obrázky. A přitom, jestli něco takového tady je, tak mi dává smysl jenom to, že je to něco víc, než jsme my sami jednotlivci. Že ten duch nebo naše duše, duchovní svět, třeba tady existuje. Třeba to je jiný svět, jiná dimenze. Nebo nejsme dostatečně vyvinutí, aby jsme měli ten duchovní smysl pro vnímání této reality. Ale pokud tomu tak je, tak vnímám, že o tom nedokážu mluvit. Nedokážu vám to ukázat. Ani to nakreslit. Protože všechny tyhle koncepty by vycházely z tohohle těla, z této mysli. A přitom, jestli tady nějaké duchovno je, tak to právě přesahuje tohle tělo. Tuto fyzickou realitu. A tudíž to slovy popsat nedokážu. Ale uvědomil jsem si aspoň to důležité ponaučení. A to je to, že všichni jsme buď stejně duchovní, anebo nejsme duchovní vůbec.
Že tady nejsou rozdíly mezi mnou a tebou. Nebo někým, kdo sedí tamhle nebo tamhle. Přece jenom jsme tady v tom ti fyzickém těle. Na této zemi a dýcháme ten vzduch kolem nás. Tak jak bych mohl být já víc duchovní než ty? Nevím, jestli se mám přiblížil vlastně, co to ta duchovnost je. Protože já sám nevím, já sám tápu. A vlastně to není ani tak důležité. Kromě toho, že si myslím, že pokud to tady je, tak to přesahuje mě. A je to něco, něco někde, třeba všude, třeba ve mně, tady ve stéble trávy, nebo někde v nebi. Ale to něco, co nedokážu pojmout. Třeba bez té zkušenosti, až odejdu ze svého fyzického těla. Zdravím vás z jednoho duchovního místa, důležitého místa na Srí Lance. Je to místo první stupy, která je spojená s Buddhovým osvícením. Když byl Buddha osvícen, tak na jeho počest tady jeho učni založili vlastně toto místo. A tak jsem tady rozjímám nad tím, co to je to duchovno. Rozjímám nad tím, co se nám Buddha snažil sdělit. A jindy jen tak jsem.